Zdar lidi, takže já jsem se rozhodl, že vám dám účet zadarmo. Takže tenhle účet se jmenuje Saliman 200, je na světě 20. českého světa, má skoro 10 zlaťáků, 10 houbiček, 1320 životů, poškození 52 na 133, vyhýbání 15, kritický zásah 15,36%. Cech zatím žádný nemá, ale je to fakt dobrý účet, takže kdyby ho někdo chtěl, tak musím změnit teďka heslo. Takže dám volby, heslo, staré, to vám říkat nebudu.